Tak, jo, už to jede, už je to zapnutý. Takže, milí diváci. My vás srdečně zveme. Všechny tři diváky? Jenom tři diváky. Vás všechny zveme. Takhle, vás by bylo dobrý, kdyby přišlo víc. My tam přijedeme tři, jo. My v tom mítku nenecháme, nemusíte se bát. Vás tam taky nenecháme. My prostě jako tři sirény. Sirény na cestách, to je naše nová talk show, s kterou vyrážíme po České i Slovenské republice. Se zpěvy. Takhle, zpěva, nebojte se, jo. za svý peníze, to je, když jdete do cirkusu na něco hodně zvláštního, uvidíte Jitku i zpívat. Tak tohle se tam měla dát cítit do ten místek. Tak nepřijde nikdo. Moc se na vás těšíme. Ano. Doražte na naší talk show. Sirény na cestách. Budou se vyprávět vtipný příběhy, co kdo zažil. Budou se číst povídky z našich knížek, protože nevěřili byste tomu, ale všechny tři jsme vydali knihu. Ano, a knižní trh se ještě nezhroutil, je to v pořádku. A bude se i zpívat a jako bonus možná zaspívá i ta Jitka. To bude ještě velký překvapení, jo? Nebo zarepuje při nejhorším. Jo, jo, určitě. No a potom nebojte, zůstaneme chvilku ještě s váma, budeme se podepisovat a každý mu dáme pusu a vyfotíme se s ním. Takže tak ty pusy rozdává Linda, jo. Já už to znám, takže vím, že bychom tam byli další 3 hodiny, prosím vás, jo. Moc se na vás těšíme, přijďte. Sirény na cestách. Ahoj. Ahoj.